A je to tady, milí přátelé. Máme tady křest mé první knihy Zlaté dno. Já jsem si k tomu křtu vybral speciální vodu, kterou jsem přivezl přímo z Bosny, kde údajně patří k nejčistším na celém světě, z pyramidového jezera. A já bych popřál této knize, aby tu čistotu, co má ta voda, tak předávala i vám, milí přátelé. Aby čistila předsudky, různá dogmatická přesvědčení, která já díky tomu příběhu jsem měl tu čest a tu možnost si taky trochu pročistit, protože předsudky ohledně mých spoluvězňů, ohledně mé nespravedlnosti, tak byly značné. Já této knize přeji, aby pobavila, aby vám i pomohla inspirovat, dala sílu do života a prostě, abyste si ji užili. Takže to všechno jí přeji a tímto, touto vodou jí teď křtím. Děkuji, přátelé. Nechť je vám k užitku a k radosti.